Tohle byla asi jedna z nejlepších sezon, co jsem kdy hrála. Myslím si, že to byla nejlepší sezóna pro Slávy, jakou si asi kdy mohla přát. No, tak musím říct, že prvních 15 minut na nás Sparta naletěla, byla lepší. Bylo štěstí, že jsme nedostali góla, pak se postupně se ta hra vyrovnávala. Pak jsme dali šťastnýho góla my, no a tam se to podle mě zlomilo. Pak jsme převzali otěže zápasu a hráli jsme fakt dobře dneska. Dneska poprvé musím říct, že v tom derby jsme tu Spartu přehráli. Tam ty derby byly hodně bojovný, Sparta v nich možná byla lepší, ale dneska si myslím, dneska jsme prostě potvrdili, že jsme lepší my tuhle sezonu. Jo, dneska to bylo taky takový fotbal, bych řekla, bez šancí, jo, ojedinělý takový výpady. Já si myslím, že to je těžký, protože oba dva týmy chtějí strašně moc vyhrát a dávají do toho všechno a ono to podle toho potom na tom hřišti vypadá. Spoustu soubojů a říkám, je to vyhecovaný, ale zase si myslím, že to je jako ozdoba té ligy tady to. No, viděl jsem to tak, že byl nějaká, začátek byl takový vyrovnaný, ale jako z nebezpečný standardky, kterou jsme dali gól, takovej, co zaváhala jejich brankářka a myslím si, že pak už Sparta moc ve hře nebyla. My jsme měli víc šanci, bohužel jsme je neproměnili jako tradičně v některých zápasech, ale dali jsme druhý gól, který byl krásný, pak tam byla gólovka, jak Terka Kožárová, tak ještě dvě tam byly v první půli, v druhé půli začátku. Ale hodnotím to tak, že ten zápas jsme zvládli velmi dobře, jak takticky, tak po mentální stránce. Tohle byl náš třetí cíl až jakoby v téhle sezóně a splnili jsme ho. Ale ta Liga mistrů je opravdu jako vynikající počin, co jsme udělali. Dostali jsme se do čtvrtfinále, hráli jsme s těžkýma soupeřema, hrozně nás to posílilo, jak mentálně, tak herně. Hráli jsme hru, jo, teď už jsme byli ke konci unavení, to už za nás možná je vidět, ale zvládli jsme naši ligu, zvládli jsme pohár, takže hodnotím ligu úplně jako super, protože tenhle výsledek si ty holky zaslouží a musí si ho vážit. No to bylo hodně složitý, protože teď jsme prostě se dostali do pozice, kdy jsme byli na třech frontách úspěšní a doufám, že na to navážeme v další sezóně, že úspěch správně vyhodnotíme, pochopíme. Jo, my nikdy moc nemluvíme o titulech, ale my se snažíme hrát a jako prosadit se hrou. Jo, někdy se to daří hůř, protože prostě hrajete i proti kvalitnímu soupeři, to musím říct. Jo, a bude důležitý od toho, jak to ty hráčky pochopí a samozřejmě důležitý bude i to, aby jsme byli, zůstali všichni pohromadě. Jako si myslím, že hráčky stávající by měli jsme udržet. Uvidíme, jestli udrží Slávě trenéra a jestli prostě to bude tak, že ještě to rozumně doplníme, jo, hráčky. Ale samozřejmě osobně si myslím, že ty hráčky si zaslouží opravdu lepší podmínky na přípravu a vůbec na prezentaci ženského fotbalu v Evropě.